Tak hlavně jsme se zoznamovali, či už já, alebo on so mnou. A trénovali jsme prostě jak v príprave zimnej. Určitě jsme kvalitně zatrénovali a hlavně jsme se snažili připravit na ten začátek ligy. Tak bylo důležité, aby jsme se spoznali a aby jsme si čím viac rozumeli a tie zápasy mi k tomu pomohli, tie prípravné. A myslím si, že to bude fungovat. Tak každé jedno, lebo je to v novom klube a na každé jsem se soustředil a snažil jsem se odvést 100% svojej roboty, ale asi možno najviac roboty jsem mal s Ružomberkom prípravným zápasem. Tak celou prípravu jsem se snažil odchytať čo najlepšie a potom to už je na tých trénerov, ako sa rozhodnú a oznámia nám to asi deň pred zápasom. Tak doma si to říš, že je určite to není náhoda, že hneď prvý zápas po mém príchode je to proti Liberci a za to som strašne rád a bol by som rád, keby som chytal a aby sme vyhrali a porazili Liberec.